násobení číslem 7, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha. Alice připravuje tři zmrzlinové poháry. Do každého poháru by ráda dala sedm malin. Kolik malin potřebuje? Tak počet pohárů, Píšou tři, ano, jsou tady připravené na znázornění. Do každého poháru by ráda dala sedm malin. Takže malin v jednom poháru sedm. Tak, já to zkusím. No ale, he, Alice, prosím tě, já je tam dám takhle, ale až je tam budeš dávat ty, tak je můžeš tadyhle odšťopkovat, protože takhle teda ten pohár nevím, nevím, jestli bude někomu chybět. Takže chutnat. Čtyři, pět, Šest, sedm, jeden, ten mě leze ven, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a ještě jeden, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak, tři poháry, po sedmi malinách se štopkama rovná se 7, 14, 21. 3 x 7 rovná se 21. Odpověď. Nejdříve přečtu otázku. Kolik malin potřebuje? Kdo? Alice. Takže Alice potřebuje 21 malin. Alice, velké A na začátku věty, ale je to také jméno. Alice s měkkým, není ve výjmenovaných slovech. Alice potřebuje. Potřebu je. Potřebuje 21 malin. Také s měkkým i taky není ve výjmenovaných slovech pola. Má lin. A nezapomeneme co? Ano, už to slyším. Tečku na konci věty. Ještě jedna otázka, kolik malin potřebuje. 3x21, Alice potřebuje 21 malin. Docela zajímavá slovní úloha, až na ty nevoččtěbkované maliny.